Nice! Lidi, tady Kolborg a já vás zdravím u takového menšího videa. Je to z herního simulátoru Moucha. Ano, simulátor Moucha. Tuhle hru už jsem dohrál za pouhých 8 minut a musím vám říct, že ta hra je výborná. Je to Mouši simulátor. Ano, ano, Mouši simulátor 2016. Stál jsem si ho před chvíli, už jsem musel dohrát. Lítáte tam s mouchom, sem a tam. Nebudu ani spoilerovat, takže pojďte si se mnou užít simulátor Mouchy 2016. No my už ani nebudu potřebovat. Ovládá se to jenom šipkama. Takhle vletnu a už letí. Ta hudba na konci, no je tam hudba, ale ona se nedá nějak slyšet. To si budete muset nějak slyšet asi vy, ale hřeve to pěkně hodně. Je tady všechno, jste moucha a musíte si dostat co nejvíc nahoru. Jsme asi někde v lese. Je tady krásná vůně. Je tady velký větr. Zatím jsme malí, ale jak budeme stoupat výš a výš, tak se budeme oddalovat a ta moucha bude menší a menší. Zatím jsme veliká obezná potvora, masařka. Můžete letat do stran. Tady jsou nějaké lístky, stran tady bude chvíli veliký, jehličnán dokonce. Ty listy, jak tady padají, tak když po něm letíte, oni na vás můžou spadnout a vy je nemusíte unést. Protože jsou těžší než vy, než moucha. No v reálu lize není těžší než moucha, jo? Ale tady jsou vlastně nějaké betonové listy. Tak, musíme najít cestu ven, nesmíme lítat do temných zákoutí. Jestli jsem tady špatně? No ano, musím letět tudma, ještě víc doprava. Tak. Chytil nás pavouk. Ale já vím, tady pavouk tady není, takže... Takže v pohodě, on tady není. Takže budeme držet šipku dolů a ta moucha se tam nějak dostane. Tak, dostali jsme se odsud. A letíme dál. Může se tam chtít znovu nebo ne? Asi ne. Dobře, jak jsem to zničil, tak jdeme dál. Jestli mě neslyšíte, to se omlouvám, ale ta hra už je taková. Vysoký zvuk, doufám, že žádný copyright nebude. A jsou celý tady padá. Já půjdem, zkusím letět, že stihnu. A kvůli, že vám se stane. Tak. Můžeme jí klesat. Tak, tady je ten líz, ale nemůžu dnes prostě. Ale můžu s ním zatáčet takhle. Uj, a další líz tak tady padá. Tak. Prakticky stačí držel šipku nahoru a ta moucha byla za vás. Prakticky tohle jenom tady pozorujete krajinu, co dělá si tak moucha, když létá lesem a tak dále. Ale pozor, ta moucha se z toho se dostane. A dostane se tam, kam bych asi neřekl. No možná je to nějaký les, ale ne nějaké stezce mouši. Ano, je to mouši stezka. Já už nic moc nebudu říkat, takže si tu hru užijte pěkně se mnou. No ještě není ten pravý čas, abych přestal mluvit. Ten teprve přijde. A se větr. Víte ten větr? Ten větr mě fakt dokáže odfouknout hodně daleko.
To začíná, už to začíná. Přestávám mluvit, už mě asi neuslyšíte. A když jo, tak se omlouvám. Ale ta muzika, to je psycho. Pojďme furt nahoru, pojďme se sem do strany ještě. Víte, už jsem strašně malá moucha, byl jsem obrovská, teď jsem malá. Už jsem v nebi někde, už jsem někde na noční obloze. Hvězdy tady jsou, poletíme trochu dolů. Vím, že podle mě nějaká čára, jestli to můj trus nebo něco. To byl Mouši Simulator 2016. Doufám, že se vám tahle Let's Play série líbila, nebo gameplay série líbila. Z popisku budete mít odkaz na stáhnutí. A já se sami těším na další Let's Play série, nevím na jakou. Ta byla poměrně krátká, byla hodně záživná, líbila se mi. Takové hry bych chtěl hrát furt, často, takže... U další takové půjdeme hry, nashledanou.